Chybí vám k plynulému projevu slovní zásoba? Máte pocit, že máte mizernou paměť a ta slovíčka vám do hlavy prostě nelezou? Rádi byste si ten čas na učení i našli, ale nevíte, jak se učit slovíčka efektivně? V dnešním videu mám pro vás konkrétní návod, jak používat skvělou aplikaci na slovíčka, kterou využívám k učení se cizích jazyků, mimochodem i já sama. A to konkrétně aplikaci Anki. Takže pokud vás toto téma zajímá, tak rozhodně sledujte dál. Moje jméno je Eliška Krásná a svým klientům pomáhám překonat jazykovou bariéru tak, aby je v životě už nic nelimitovalo. Jsem zakladatelkou projektu Výuka IO Online a také jazykovou lektorkou, koučkou a autorkou několika kurzů a e-booků. Jeden z nich, 5 tajemství efektivních studentů angličtiny, si můžete stáhnout v popisku tohoto videa. Stejně tak tam najdete i všechny bonusové materiály k tomuto videu. Sledujte mě rozhodně i na Instagramu, kde se pomocí zábavných anketek, kvízů, příspěvků a videí, reels a tak podobně dozvíte spoustu praktických věcí, které se vám do reálných situací s angličtinou budou rozhodně hodit. A teď už pojďme na to. Rovnou na začátek upozorňuji, že toto video bude konkrétní technický návod na to, jak používat aplikaci Anki, nikoliv návod na to, jak se efektivně učit slovíčka. Takže pokud ještě nemáte zmáknuté to know-how, jak se slovní zásoba efektivně učí, tak vám doporučuji se jako první podívat na moje video 5 tipů, jak se učit slovíčka. Tam se naučit tu základní teorii a až potom přijít zpátky k tomuto videu a podívat se na to, jak funguje aplikace Quizlet a jestli zrovna tato aplikace bude pro vás ten vhodný nástroj, jak se ve slovní zásobě zlepšovat. Ale teď už se pojďme rovnou vrhnout na to. Takže Anki je produkt určený ke studiu kartiček, takzvaných flashcards, neboli slovíček. Dá se samozřejmě využít na studium čehokoliv, ale asi nejčastěji se používá ke studiu cizích jazyků. Je to počítačový program i aplikace. Využívá se hlavně pro tvorbu vlastních kolekcí slovíček, ale pokud například máte nějakého kamaráda, který taky používá Anki, tak můžete importovat a například ty sety mezi sebou nazdílet, ale je to už poměrně náročnější a celkově nejlepší využívat pro vlastní slovní zásobu, takže já ani nedoporučuji od někud slovní zásobu kopírovat, protože to potom ztrácí tu pointu. Co se týče ceny, tak počítačový program je zdarma, takže vlastně nemusíte platit nic. Pokud si ji chcete stáhnout i jako aplikaci do telefonu, tak pro Android je taky zdarma, ale pro iOS neboli pro iPhony tak je to jednorázová platba 25 dolarů, což i tak, vzhledem k tomu, že jednorázová, je naprosto v pohodě investice. Minimálně za mě, když vím, jak se ta aplikace používá. A teď, když mluvím o tom, jak se používá, tak už se pojďme rovnou vrhnout na ten základní tutoriál, jak ji stáhnout, jak ji založit, jak tam zadávat slovíčka, jak se v ní učit a tak celkově. Takže pojďme na to. Nazdílím s váma obrazovku. Nazdílím asi celou. Tak. Když půjdete na apps.ankiweb.net, tak tady si můžete stáhnout aplikaci buď pro Windows, pro Mac, pro Linux, pro iPhone a Android. Jakmile máte aplikaci staženou, tak je třeba založit si účet, takže to kliknete, vrátím se ještě tady vpravo, Ankiweb, a dáte sign up. Jo, tady si vytvoříte e-mail znovu a heslo a založíte si. Zase zapamatujte si, s jakým e-mailem jste se zaregistrovali a jaký heslo máte, protože to potom využijete k přihlášení do toho programu, který jste se stáhli do počítače. Doporučuji vám fakt využívat ten počítačový program, hned vám ho ukážu, a plus aplikace do telefonu, pokud se rozhodnete si ji koupit, což je takový praktický, protože že jo, na telefonu jsme, když jsme i mimo domov, já nevím, na procházce, ve škole, v práci a tak podobně. Ta aplikace potom vypadá takhle, to je podle mě zrovna právě největší nevýhoda Anki, že je fakt matoucí na první pohled a taková uživatelsky vyloženě jako nepříjemná, když to třeba srovnám s Quizletem, o kterým ještě budu mluvit, tak vypadá fakt hrozně. Ale pokud se dokážete přenést přes to, že to vypadá jako program z 90. let, tak s ní budete spokojeni. Já nebudu
Anki, takhle. Anki má spoustu pokročilých funkcí. Podle mě já jsem probádala tak 2% toho všeho, co Anki umí. Ale já jsem takový minimalista, já mám prostě ráda věci jednoduchý a funkční, takže já vám ukážu jenom takový ten základ, který vám ale naprosto stačí proto, abyste se ty kartičky, nebo abyste se angličtinu slovíčka v ní učili efektivně a pokud si budete chtít to know-how ještě rozšířit, tak najdete určitě spoustu pokročilých tutoriálů, ale jak říkám, od toho tady nejsem. Celkově doporučení pro vás. Vytvořte si pouze jenom jeden deck, to znamená, že nebudete vytvářet několik setů slovíček, ale vždycky jenom jeden jediný set, to je třeba rozdíl od Quizletu, pokud znáte můj tutoriál na Quizlet, jeden jediný. A vytvoříte to tak, že kliknete Create deck a pojmenujete ho. Já bych například měla zvlášť deck na španělštinu, zvlášť deck na angličtinu, zvlášť deck na italštinu, němčinu nebo na dějepis zkrátka. No, takže jenom jediný deck. Vždycky, když chcete přidat slovíčko, tak kliknete na add, vyberete si do jakého decku, což v mém případě angličtina, tady budete mít vždycky angličtina. Doporučuji vám zvolit typ basic, můžete tady vyzkoušet i jiný režimy, ale basic je úplně nejjednodušší. A na front napište výraz v češtině. To je takový to, co se vám bude zobrazovat. A back je to, co se vám bude zobrazovat až potom, co si to sami v hlavě řeknete. Jo? Takže napíšete například pes a na druhou stranu dog. A potvrdíte to tím, že stisknete buď command enter, anebo shift enter, pokud máte Windows. A nebo jednoduše kliknete na add. Zase chci přidat další slovíčko, takže nejdřív čeština. Kočka, cat, myš, mouse. A ještě dáme jedno, kůň, horse. Normálně to můžete zavřít a když potom vlezete tady do toho deku angličtina, nebo já jsem to měla napsat, aby jsme to teď oskoušeli, tak já ještě rychle, tady vám ukážu, jak přepínat dek, napíšu to rychle do španělštiny. A teď už vidíte, že ve španělštině se mi objevilo, že mám 4 nový. Neučím se žádný a do znamená, jakoby, že čekají na opakování. Ta aplikace je skvělá v tom, že ona vám sama každý den připraví set slovíček, který budete opakovat podle toho, jak moc dobře umíte nebo neumíte. Ona totiž používá takzvaný spaced repetition system, což je vůbec nejefektivnější a možná jako jediná vědecky prokázaná metoda, která na studium slovíček opravdu funguje. Takže proto i přesto, že ta aplikace je tak ošklivá, tak vám tady natáčím tutoriál, protože ten spaced repetition system je fakt bezkonkurenční. A teď jak studovat? Stačí, když kliknete na ten deck a potom kliknete na study now. A teď to důležitý. Vám se vždycky ta kartička objeví v té češtině, takže vy si sami nahlas řeknete kůň, jasně, to je horse. Kliknete, nebo kliknete na show answer. A teď je důležitý. Pokud pro vás ta kartička byla jednoduchá, hned jste viděli, že to je horse, tak kliknete na easy. Pokud to bylo jako, že jste to docela lovili z paměti a prostě nemohli jste si vzpomenout, tak good. Pokud to bylo fakt těžký, ale víte, že to slovíčko jako nějak znáte, tak kliknete sem. A pokud jste vůbec si nemohli vzpomenout, tak kliknete na again. Takže já dám teď easy. Tak, myš. To jo. Ježíš, jak se řekne myš? To je nějak na mas. Show answer. Je, tak ona je to mouse. To bych spíš zvolila hard. Jo, viděli jste, jak jsem uvažovala. Já jsem to měla trošku na jazyku, ale nedala jsem to dohromady, takže proto hard. Kočka. Ježíš, tak to vůbec nevím, jak se řekne kočka. Netuším. Jasně, cat, takže musím dát again. Pes. Psa znám. To bylo... Jasně, to je dog. To bylo easy. Takže easy. A cat. Vidíte, že teď už mám jenom to slovo, který jsem vůbec neznala. Takže... Už si trošku vzpomínám, myslím si, že to je nějak na C, takže hard, je to cat. A myš, mouse, to už vím, takže teď už je to easy. A ta kočka to byla cat, takže teď už je to taky easy. A vidíte, že už jsem dojela ten svůj deck pro dnešek. Ono, čím víc slovíček tam budete mít, tak tím víc budete mít potom i k opakování. Já třeba v tom svým setu v angličtině už mám přes 1000 slovíček, takže já jako prakticky můžu do nekonečna opakovat. A jak se vám ten set bude plnit, tak ta aplikace je super v tom, že ona vás nezahltí. Ona vám dá prostě jenom jako
To množství, který vy jste schopný se za ten den naučit, nebo takhle to množství, který vy si sami nastavíte, že se chcete za ten den naučit, a zároveň, když v ní opravdu budete studovat každý den, což je na tomto klíčový, nemůžete se v Anki učit jednou za měsíc, o tom potom úplně ztrácí pointu ten spaced repetition system. Ale i kdybyste si dali třeba opakování 20 slovíček denně a že se chcete naučit 5 nových slovíček denně, tak i to je lepší, než si to úplně přepombit a zapomenout, že vůbec nějaká aplikace Anki existuje. A teď asi nejčastější dotaz, který rovnou odpovím, než ho dostanu. Eliško, doporučila by si teda Anki anebo Quizlet? Pokud mě znáte, nebo pokud jste dokonce můj student, tak víte, že já plošně svým studentům doporučuji Quizlet. A to hlavně z dvou důvodů. Za prvý, ten Quizlet je fakt hezký a pro studenty je většinou jako jednoduchý k používání, protože je intuitivní a má tam takovou jako formu gamifikace, takže prostě je to zábavný a nepůsobí to, jako kdybyste, já nevím, se vrátili v čase a trpěli jste u učebnice. Ta Anki vypadá fakt příšerně a mnohdy je pro studenty hrozně těžko uchopitelná, že prostě neví, kam kliknout, neví, jaký mají používat, a to je nakonec odradí, protože když se máte učit cizí jazyk, že jo, tak chcete aspoň trošku rozumět té aplikaci, kterou používáte, aby to nebylo jako, že máte dvě věci, které jsou totálně neznámé, i slovíčka, i aplikace, tak to se na to radši vykašlete. To se vám vůbec nedivím. Takže proto doporučuji radši Quizlet. Plus Quizlet je naprosto dostatečný v té free verzi, zatímco ta Anki samozřejmě na počítači je zdarma, ale pokud chci aplikaci pro iPhony, což většina studentů používá iPhone, tak už je tam ta další platba a já radši pro svoje studenty volím prostředky, které jsou zdarma, pokud samozřejmě není jiná možnost. Takže to je jako hlavní důvod, proč spíš doporučuji Quizlet. Ale pokud vám nevadí ta jednorázová investice a pokud vám nevadí to, že ta aplikace je opravdu ošklivá a že je taková v prvních dnech, týdnech náročná na používání, protože upřímně, já třeba jsem si ji už stáhla asi před rokem a vydržela jsem ji používat 2 dny, protože jsem ji prostě nedokázala pochopit. A až když jsem se nad tím fakt sedla a trpěla jsem u ní a pochopila jsem ji, tak až teď ji miluju a nedám na ní dopustit. Ale prostě trvalo mi to. Takže ale pokud jste ochotní tohleto podstoupit, tak vám doporučím Anki a zároveň je ale důležitý, abyste skutečně se v ní učili každý den, aspoň těch pár minut denně, tak vám ji doporučím z toho důvodu, že tam je právě ten spaced repetition system, který je bezkonkurenční a díky kterému se tu slovní zásobu fakt můžete naučit tak, že už to slovíčko nikdy nezapomenete. Takže tolik ve zkratce o Anki a Quizletu. A pokud chcete pomoct převést všechnu tuhletu teorii do praxe a spolupracovat se mnou, tak mám pro vás speciální Chcete nabídku. žít život bez jazykové bariéry a dosáhnout výsledku svých snů? Chcete na vlastní kůži zažít, jaké to je učit se anglicky systematicky, zábavně a vidět pokrok? Chcete se nechat vést profesionálem, který výuku přizpůsobí vašim potřebám, poradí vám, namotivuje vás a dá vám zpětnou vazbu, abyste věděli, co používáte správně a co špatně a mohli se díky tomu posunout? V tom případě jste narazili na toho pravého lektora pro vás. V základu nabízím dvě formy spolupráce. Online klub pro samouky a individuální jazykový mentoring. Jak si vybrat? Já ve výuce kladu obrovský důraz na individualitu. Jinými slovy to znamená, že neexistuje univerzální řešení pro každého, ale že každý by měl následovat takový systém a styl výuky, který bude odpovídat jeho osobnosti, jeho možnostem, ať už časovým nebo finančním, a také jeho cílům. Představím vám tedy tyto dvě formy spolupráce na konkrétních lidech a sami se rozhodněte, jaký popis na vás sedí spíše. Máme zde Kláru a Ivet. Klára se chce zlepšit v angličtině, ale má spoustu dalších povinností. Nemůže se angličtině věnovat naplno, ale ani tak se na ní nechce vykašlat úplně. Nechce nad sebou mít přímou kontrolu lektora a tak velkou zodpovědnost, ale vyhovuje jí komunita samouků, kde získá potřebnou podporu a motivaci. Je poměrně samostatná, ale chybí efektivní plán, struktura a zpětná vazba profesionála, aby věděla, že se posouvá. Pokud jste jako Klára, je pro vás vhodnější online klub pro samouky. A co Iveta? Iveta je ochotná angličtině teď dát maximum, aby dosáhla svého cíle. Najde si i 30 minut každý den. Potřebuje individuální plán přímo jí na míru, aby nestrácela čas a dosáhla svých výsledků co nejrychleji. Skupinová výuka jí moc nevyhovuje. Potřebuje hodně pozornosti, podpory a vedení. Zároveň si na sebe potřebuje tak trošku ušít bič, aby jí to donutilo pracovat a neusnout na vavřínech.
Pokud jste jako Iveta, tak individuální jazykový mentoring bude ta správná cesta pro vás. Pokud bych to měla shrnout, tak zásadní rozdíly mezi klubem a individuálním mentoringem jsou v časové náročnosti. Klub vyjde na zhruba 10 minut denně, mentoring ideálně na 30 minut denně, ale záleží tam už na individuální domluvě, protože to je přece jenom individuální jazykový mentoring. Klub, co se týče klubu, tak tam je výuka přizpůsobená skupině. To znamená, nerespektují se v ní potřeby jednotlivců, ale potřeby celé skupiny. Podle zpětné vazby účastníků přizpůsobují program, který je vhodný pro úrovně A2 až B2. To je jinými slovy, nebo to jinými slovy znamená, že je třeba mít nějaký základy v angličtině, není vhodný pro úplný začátečníky, ale zároveň pokud už teď mluvíte naprosto plynule, máte pokročilou úroveň vyšší než B2, tak ani pro vás není skupinový program vhodný. Individuální jazykový mentoring je na druhou stranu vhodný naprosto pro každého, neboť výukový plán se 100% podřizuje vašim potřebám, koníčkům, preferencím i cílům. Pokud potřebujete vyšperkovat angličtinu kvůli maturitě nebo zkouškám, zaměříme se na ně. Pokud kvůli cestování nebo pracovnímu pohovoru, tak to samé. V klubu pro samouky máte možnost dostávat pravidelně zpětnou vazbu na vaše odpovědi, komentáře, otázky, ale je třeba být samostatný a úkoly dělat ze své vlastní vůle. Nebudu vám stát za zády s bičem. Pomůže vám ale obrovsky to, že dostanete mini úkol na 10 minut každý den a tím pádem pro vás bude jednoduché vytvořit si udržitelný denní návyk. V mentoringu budete mít mou plnou pozornost, budeme prakticky na denní, /týdenní bázi v úzkém kontaktu a neustále sledovat váš pokrok a upravovat plán podle vašich potřeb a preferencí. Budeme pracovat s pravidelnými deadliney, abyste angličtinu nemohli jenom tak odložit na dobu neurčitou. Znáte to. A tím pádem dosáhli tak svých cílů. Cenově klub vyjde na $20, což je podle aktuálního kurzu zhruba 600 korun měsíčně. Individuální jazykový mentoring vyjde na 2,5 tisíce korun měsíčně. Aktuálně k dnešnímu datu 14. prosince 2022. Pokud stále nemáte jasno v tom, jakou službu si vybrat, napište mi na e-mail eliska@viukaionline.cz. Já vám to napíšu i do popisku. A zároveň, pokud se chcete přihlásit nebo jen získat více informací, pročíst si recenze mých studentů a podobně, tak stačí rozkliknout také odkaz v popisku videa a tam se dozvíte vše potřebné. A já se na vás budu hrozně moc těšit.